Ale můžu, nemá být. Ale můžu si prosím vás na váš číslo oznaku? Samozřejmě. Já se to nafotím. Hej, tak mi řekni, co jsem kurva komu udělal do piče, chápeš? Druhý je... jenom, že žiješ... Můžete, no to. Hej, nepečej. 16, tak dobře. No, foukej, Peťa. Jak to bude 0 na 2, tak dobře, tak jedeš, Ale já ale... vám nemůžu přistřelit do ruky. Jak chceš žít Pořádně se poctivo, nadechněte a nepoctivom rychlejte. státě, zkus to. Vydechujte. Pořádně tam dýchní. Vydechujte. Nebude to na 2, škomblupe v piči a měl 2. Ničem, Ukažte, kolik to je, ukažte, můžu se podívat? No, krátký výdech, pan to sabotuje. Tak já mám teď fouknu, jak chceš. Počkej, jak si foukni. Ne, počkej, co to mluvíš, pičoli, no já jsem foukal, tak... Já ti nedám, Peťa, já nekoušu, ale ne to. Takže jsem mi zadechal. Počkej, ticho. Tak to bude znova. No ani pičo znova, už jsem tam jenom foukal. Tam jsem klidný. To se nevytiskne, to máte tiskárnu v autě. Vám došla barva. Peťa, fukni pořádně, fakt. Ani pičo, když už rozumíš, už jenom foukal, rozumíš? Ale fukni pořádně. Fukni pořádně, až to mají. Já jsem foukal, protože tak si neslyšel? Ne, Čeká to máme točené, pak to pošleme. No ani pičo, rozumíš, prostě jsem tam nové do toho. nafoukali, jako tak se bere to, že jste v podnapilném stavu a převážíme normálně. Námitka ctihodnosti a fukni za mnou. Peťa, fukni, fakt fukni. Tak Takže můžeme, znáte se pořádně, až vám řeknu dost. Ano, vydechovat. Klidně vydechujte do přístroje bez přerušení, ano? 3, 2, 1, start. Tak, foukejte, ještě. Ano, dobře. Moc takhle nebo co? Analýza, no, tak Tak, počkejte. počkáme si. A ostatní, jsem policajt za psycholog. Ukaž. Kolik má? Počkej, to mají staré přístroje ještě. Tak funguje, pičo. Víš, to je zasekanější. No co to je Windows 98? Že jsem to rozbil. Čekat, počkej. No to je Windows 98, nebo se? Počkej. Však to víno stalo 40 No tak to je špatné. 262, no. Tak my chceme krev. Nepotřeba. No, my chceme krev, ale...